Mám chuť si zahrát lichváře. Hele, perky dostanu random, doufám, že dostanu nějaký cool. Tohle to dělá to, že ty dětky, takový ty ty hlavokostry, když je posílám, tak jsou jenom tři. A nebo dva, nebo tři, teď nevím, nejsem si jistý. A létají trošku níž, to znamená nejdou dodžnout, jakoby tím, že se kraučnete. No a když letím skrz lokaci, tak jí to voltne, tak jí to blokne. No a tohle to dělá to, že to garantuje, že dvě bedny na mapě automaticky jsou mimik. Že se žerou toho survíka. No a moríčko, protože prostě to je funny, nečom blbě. To je ormon, to mi bude zima, já nejsem oblečený, neblázněte. Tada, tak cože to máme? Friends till the end, unforeseen, terminus a monitor and abuse. Víte, co každý perk dělá? Zajisté ano, protože koukáte ke mně na YouTube a na můj kanál. Ale jo, nepadej. A už nemáš balans, holka. Tak, máme prvního mrtvýho. Vypadá to, že se možná snažila kraučnout, což proti těmhle těm dvou hajzlíkům úplně nefunguje. Vyplácí se celkem dávat takhle přes různý skály a předměty tyhle ty duchy, protože ono to pak není vidět a někdy to máte, máte pocit, že to je ruka a ne dětci. Tak, tady ona teďko nebude moc používat své itemy. A za druhý vidím, nebo ona on. Jsi nějaký zmatený, pane Dwighty. Vy jste si zapomněl vzít ti brýle, přiznejte se. To nedropnu, jo. No, zkusil to kraučnout. Přemýšlím jak na něj. Jo, oni se docela toho nabíjí, koukám, kucí. Spanikařil víc než já. Jsem trochu spanikařil. Já jsem chtěl použít znova ty duchy a neuvědomil jsem si, že už jsem je použil. Tak, poletíme. Jo, zase, opět. Myslel jsem si, že to mám daný na lítání a nemám. Wonderful. Zase ty. Říkám, že máš nějaký item na ruce. A Sable Ward našla... That is not yours. Sable našla očičko, koukám. Jak jsem říkal, používejte to takhle přes předměty. Podruhý se na to nechal napálit, holka. Když Sable má oko, to znamená, jak má poleze do lokru, tak bude neviditelná. Co pak to tu máme? Klodetka. Jo, voli se jezdí, to nebyl nějaký jiný. Ale nedrpneš přece při klodečkách paletu, ne? To dá rozum. A byli se my už dětci, jo. Teď nevím, kterým se neměžela. Jo, tady, do palet. Klasika. Teď mám daný lítání, ty vole, proč jsem měl dělat lítání? Halo, dávám lítání! Vidíte to, to je to, co mi stává za toho blbečka strašně často. Už jenom děce, jsem to teď překombinoval, já jsem nechtěl tohle z toho. Mami, dokonce mami killerček, ale let's go. Druhý gen hotovej, not good. Zapomínám, že mám Friends Till the End, to znamená, já musím se soustředit na tu Sable Ward. A nakopávat generátor, protože mám Unforeseen. Aha, tady je, Luka, tady je. I'm coming. Ale ty vado, vždyť na to klikám. Viděli jste to, zase jsem na to kliknul, na ten flyer, dalo mi to do ruky ruku. Do ruky ruku? To je ruka na rukavicích. Ne, je ta potvora. No, každopádně ten Friends Till the End není takovou dobu, takže jdeme nahoru zničit ten totem. FBI, open up! Burger! Burger!
Jo. Opět celkem. Nevím, co všechno má za bůny, ale musí to jít pryč. Z kola ven. A já mám ten monitor nenabíjus, to znamená, že to ano, že... je mě fakt slyšet na blízko až. Dobrou. Zatím se mi daří zabíjet jenom těma... těma kostlivcema teda, no. Tak sable, kde pak je sable? Kam pak takhle sable? Dám lítání. Já potřebuji lítání, koukám. Dám si ruku, kdybych chtěla potřebovat paletu nějakou. Že jsem celou dobu správně za ní. Ten item je můj. Ona, au, kurňa, ona nebyla, ona to nekraučila, ona zrovna prošla mezi nima. Ale našel jsem jí, očičko nebo očičko, si moje. Tak změnila se obsese. Tak pošleme tady orbíček, orbísky na svěží dech. Máme všechno na cooldownu. Tady nikdo není. Ale slyším koho si... tam někdo je. Tady je okno, ne? Ještě... ne, tady není vlastně... jo, je to okno, jsme někdo okno, holka. Tady je jenom padačka dolů. Ono by ty dětky, nice. Ale nepotřebuji, dobrý. Ty máš nějaký calm spirit, nebo co kilo? Jsem dobrý. I'm flying! Jsem Marty McFly! Jo, to jsi šel jenom. Got you, homie! Tak, všichni zraněný, to se mi líbí. Ideálka. Dispel. Ono vás to vždycky trošku vyosí, ne? Když jakoby castíte ten orb, ty vole. O sféru teda, tomu říkám orb. Tyba, ta bude hledat locker. Tyba, jsi to nedropla, jo? Já jsem tu paletu chtěl podržet. Ty vole, co to umíš za teleporty? To je součástí toho voka. Tyba, kroučila mi to, ale ztratila tím čas. Konečně máme mory, jdeme. Enough games! I'm sick and tired! No, konečně měla skvělý účast na začátku. Tak, aktivujeme Unforeseen. Jo, oni to si děláte stranu, že tam ten totem máte zas, to bude tak lodete bez tak. Já tady si čím tu paletu. Tak, hoky se pohýlovaly. Mám něco použitelného, jo. Použijem dětky. A hovno, zase mi to dalo ruku. Vidíte to? Strašně by se to přepíná. Já vždycky na poslední chvíli hnu s myší a ono se to posune. Jo, tam má ten ticho šlápek. Konspirit, tam někdo pracuje, koukám. Tam... ty, už až takhle pracuje, ha? Ty jo, killeršek, vážně. A tady někdo koukám ještě s tebou. Čekajte, ta Sable, ne? Jo. Locker? Nejdeš do lockeru? Stejně nestihnu tu paletu asi, co? Kuletka má, jo, on není self-care, to je medkit. Dá si zmetkit. Zasekla? Nevadí. Ty vole, ona našla i ruku, ne? Tak to ti teda pomůže. Že má ruku i oko. Ty jo, šťastná. Šťastlivec. Vypadá kloveta vevnitř. Furt neviditelně. To
aspoň jsem vyzounil. Tak ten je zraněný. Udělal tenhle gen, jo, udělal tenhle ten, no to znamená, že je u té brány. Mám Terminus, takže on se teďko nehýlne. Ty se už taky nehýlneš, to znamená, že budeš moc použít ani žádný kouzlo. No, nespěchám. Recover artefakt, dáme recover artefakt nebo kill? A dáme artefakt, kill už jsme měli. Dej mi ty svoje itemy, pojď. Farewell. Tak nakonec, jako měla štěstí, že našla oba itemy, ale na mě si nepřijde. Tak co na to říkáte, co všeobecně říkáte na liče? Hodně lidí z kraje říkali, že je strašně broken a pak se našlo i hodně lidí, kteří jakoby nesnáší, že jim jako přijde, že třeba jako do té hry nepatří a takovýhle keci. Já nevím. Jak to cítíte vy?